zcela jistě shlédneme pomocí webových stránek. Ale přesto si závod užijeme a věříme, že také vy. Jsme na startu. Se startovním číslem 1 se vydá na tratě německý biatlonista Erik Lesser. Biatlonista, který zahájil tuto sezonu ve velkém stylu. Ve vytrvalostním závodu, v jediném závodu této sezony, dojel ve švédském Östersundu na třetím místě. Je to biatlonista, který dostává teprve v této sezóně prostor k reprezentaci své země. Přeci jen v té minulé a předcházející pouze paběrkoval v sezóně 2011 celkovém hodnocení 91. a v roce 2012 65. Přes hvězdy německého biatlonu Erik Lesser se nedostal do závodu světového poháru. Za Erikem Lesserem je na startu Pavol Hurajt, Slovák, který třikrát obsadil třetí místo ve světovém poháru. Naposledy ve Vancouveru při sprintu v roce 2009 byla to generálka na olympijské hry a samotné olympijské hry se Pavolu Hurajtovi také povedly, protože ve vytrvalostním závodu v této disciplíně, kterou dnes budeme sledovat, dojel na páté příčce. Jeden z nejlepších výsledků pro slovenský mužský biatlon na olympijských hrách. Ve výřezu je belgický reprezentant, jeden z mnoha Langerů ve světovém biatlonu, Thierry Langer. Biatlonisté Belgie pořádají svůj domácí šampionát v Ruhpoldingu a povětšinou tam přijíždějí vždy jen Langerové, protože vedle Thierryho je také ve světovém poháru, nebo bývá ve světovém poháru, Pascal Thorsten, no a Manfred Langer, biatlonista třetí generace, to je předseda biatlonové federace, ale jinak Belgičané samozřejmě nepatří k velkým favoritům tohoto závodu. Pokud by Thierry Langer dojel v první stovce, byl by to úspěch. To neplatí u Ferryho, švédského reprezentanta, který si dojel na posledním mistrovství světa v Ruhpoldingu pro životní úspěch a v závodu s hromadným startem dojel druhý. Jinak ještě lépe na tom byl na olympijských hrách, to se musím opravit, ten životní úspěch zaznamenal a ve stíhačce ve Vancouveru. Abych k němu jenom připomenul, že on zatím v sezóně si myslím, že se trošku trápí, hledá se, ale já mu v dnešním závodě věřím a tady na mistrovství světa už je vidět u něj, že vzrůstá forma, tak jsem na něj dneska zvědav. Ve sprintu Ferry byl 13. a ve stíhačce 9. ale jinak tvá slova potvrzuji, protože v celkovém hodnocení světového poháru až 17. místo a to je pro Ferryho málo. Za švédským reprezentantem jsme viděli na startu Švýcara Vegra a toto je Jakob Fak. Slovenský reprezentant, obhájce vítězství z německého Ruhpoldingu, biatlonista, jenž v této sezóně dvakrát první ve světovém poháru, dvakrát druhý a jednou třetí. Tak jako si myslím, že dneska má opravdu opět šanci bojovat o ty největší příčky a na něho jsem opravdu zvědav, protože u něho si myslím v dnešním závodě bude záležet, jestli prostě si udrží tu stálou koncentraci, už se mu ty výsledky tady povedly, tak u něho opravdu bude jenom o to být soustředěný na závod. Ano, přesně tak. Fakt už má zde v Novém městě na Moravě splněno, protože ve sprintu vybojoval bronzovou medaili. Za rodákem z Chorvatska jede Remus Power, rumunský biatlonista. Ten si dojel zde pro své nejlepší umístění v kariéře. Ve sprintu byl 76. Rumunsko to je svým způsobem rozvojová země, ale pozor na rumunské biatlonistky. Eva Tofalviová už si svým způsobem udělala jméno mezi světovou elitou. Jevgeni Ustjugov, další velký favorit tohoto závodu, biatlonista, který v celkovém hodnocení figuruje na pátém místě v tom úvodním závodu této sezóny ve švédském Östersundu dojel rovněž pátý. Jeho nejlepším výsledkem ze sezóny je však druhé místo z Ruhpoldingu ze sprintu. Je to biatlonista, který jako jediný prakticky z Rusů nesklamal při světovém šampionátu v domácím prostředí v Chanty-Mansijsku v roce 2011, kde skončil druhý v masáku v závodu s hromadným startem. To byla také skvělá sezóna pro Ustjugova. Taky on patří opravdu k favoritům a i čísla, co se týče střelby, k tomu nahrávají a myslím si opravdu, že ten individuální závod zase bude trošku něco jiného a zrovna Evgeni Ustjugov si myslím, že by opravdu mohl zase předvíst z jeho pohledu super výkon. Lukas Hofer, startovní číslo 10, italský biatlonista, který rozrazil dveře do světového biatlonu na mistrovství světa v roce 2011 v Chanty-Mansijsku v 21 letech, vybojoval třetí místo v závodu s hromadným startem.
této sezóně zatím v celkovém hodnocení 27. zde 11. ve stíhačce. Střelba zatím Hofrovi relativně vychází a mohl by zúročit v tomto závodu. Lukas Hofer také na trati. Za Italem pojede Dominik Landertinger z Rakouska. Pro něj platí něco podobného jako pro Lukase Hofra. Také on v 21 letech zazářil na světovém šampionátu, ale o dva roky dříve. V roce 2009 v Koreji. Tam dokonce vyhrál závod s hromadným startem a to byl prvotřední šok. Určitě ten jeho vstup do těch mezi ty seniory byl fantastický a on to byl opravdu velmi dobrý běžec. Potom ho zastavilo prostě onemocnění v další sezóně, ale tady se prezentuje zatím velmi dobrou střelbou, tak jsem na něho taky zvědavý. Ještě k Landertingerovi dodejme, že byl druhý ve vytrvalostním závodu ve švédském Östersundu v této sezóně. No a také zde, jak si říkal, přesná střelba ve stíhačce, pátý zásluhou 4 čistých položek. Za Landertingerem rodák z Ruska Almoukov, jinak reprezentant Austrálie. Zde však Jevgenij Ustjugov. Na rozdíl od závodu žen a na 15 kilometrů jsou tentokrát všechna velká jména poměrně na začátku, v první polovině startovní listiny. Anton Šipulin pojede s 25, Andreas Birnbacher se 26 a Martin Fourcade, jeden z velkých, možná největší favorit, pojede se startovním číslem 29. A dneska to rozhlasování do těch skupin bylo trošku jednodušší a tady nebylo čem taktizovat, protože ty podmínky na dnešek hlásili organizátoři ideální, že nesněží, nefouká, takže závodníci ty kvalitní závodníci šli dopředu, aby vlastně ta trať zůstala co nejméně rozbitá. Ole Einar Bjørndalen, biatlonista, který zde byl čtvrtý ve sprintu. Už jsme o tom hovořili. Jedna nepřesnost právě při sprintu připravila Bjørndalena o 19. titul mistra světa. Ve stíhacím závodu 10. Ole Einar Bjørndalen jde se 14. Za ním je na startu Kanaďan Legolek, biatlonista, který zazářil v této sezóně vítězstvím Östersundu ve sprintu, jeho životní výsledek v 27 letech. Zde měl velmi dobrý stíhací závod. Ve sprintu 36. ve stíhačce si polepšil na 15. místo. Když vidíme Dominika Landertingera, tak na něho jsem zvědavý i, nebo na něho před závodem jsem hovořil se Zdeňkem Vejnarem, jsem se tady sešel a on sám říkal, že v dnešním závodě na něj hodně zvědavý, že je vidět, že si asi věří a že na šampionátu zatím, že se potkal s dobrou formou. Další biatlonista z rozvojové biatlonové země se jmenuje Jackson z Velké Británie, je tento 32-letý reprezentant ve sprintu až 106. Je to něco podobného jako u Langra z Belgie či u Powera z Rumunska, pokud by dojel kolem 70. místa, byl by to super výsledek. To Alexis Beff je podle mého názoru černým koněm tohoto závodu, protože on velmi dobře střílí v leže i ve stoje. Zde byl ve sprintu 6., ve stíhačce 8., v celkovém hodnocení světového poháru také 8. místo a bude útočit z takzvané druhé vlny. To je právě, on to je takový nenápadný závodník, ale svůj výkonnost má posazenou hodně vysoko a i ty střelecké výkony po dnešním závodě opravdu i dávají do té skupiny těch horkých favoritů. Sergej Novikov, biatlonista, který v této sezóně dosáhl na jediný bod, a sice zásluhou 40. místa ve vytrvalostním závodu v Östersundu. Jarko Kaupinen se bude snažit také překvapit, podobně jako Sergej Novikov, a bude se snažit útočit na body do hodnocení světového poháru. Zde ve sprintu 38. poté se mu nepovedla stíhačka, tam se pohoršil až na 56. místo. Za tímto Finem se startovním číslem 20 překvapení sprinterského závodu zde v Novém městě na Moravě. Tady znovu pohled, jak dnes by to mohl být přesný střelecký závod. Za Kaupinenem jede Krasimir Anev, bulharský reprezentant, který zde zazářil 11. místem ve startu ve sprintu. Ale jsme už na střelnici. Erik Lesser, první střelecká položka.
Výsledek Erika Lessera nás bude hodně zajímat, stejně jako Francouze Beatryho nebo Američana Barka. To jsou biatlonisté, kteří figurují v celkovém hodnocení světového poháru před Ondřejem Moravcem. On už o tom krátce hovořil. Ivan Masaryk ve studiu, ten dnešní závod je důležitý s ohledem na nedělní program, kdy jsou na pořadu závody s hromadným startem mužů i žen. A jak známo, do tohoto závodu mohou nastoupit pouze biatlonisté v počtu 30. Ten klíč je jednoduchý. Prvních 15 biatlonistů ze světového poháru v celkovém hodnocení a dalších 15 biatlonistů podle výsledků z tohoto mistrovství světa. No a Ondřej Moravec zaujímá momentálně právě 16. místo. Před ním je Tim Bark, Francouz Beatry a také Němec Erik Lesser. V tomhle to právě ten dnešní závod bude i pro kluky trošku složitější v tom, jestli to dokážou hodit prostě za hlavu a koncentrovat se na ten závod, protože samozřejmě vědí, že to je důležitý závod s ohledem toho, aby v neděli se tady divákům ještě mohli představit. Protože ve hře ne o body do celkového hodnocení zůstává pro start s hromadným startem i Jaroslav Soukup a Zdeněk Vítek, pochopitelně také Michal Štezinger, ale museli by dosáhnout dnes dobrého, kvalitního výsledku. Co to je kvalitní výsledek, to budeme vědět až na konci závodu. Bude záležet i na tom, jak se bude dařit jejich soupeřům. Ferryho zklamala také poslední raz na, podle mě, jako Erika Lessera. Tady je Švýcar Benjamin Dagger. Ten zastřílel čistě. Není to nic pomalýho, ale samozřejmě ty dvě, tři vteřinky si ty závodníci tu střelbu trošku prodlužují a hlídají. Hned první projekt je Jakuba Faka minul terč, takže trestná minuta také pro slovinského reprezentanta. Se 26. na startu Andreas Birnbacher, před ním vystartoval Anton Šipulin. Andreas Birnbacher, možná si vzpomenete, na posledním mistrovství světa ve vytrvalostním závodu 4. Jaroslav Soukup mu sebral bronz o 8 desetin vteřiny. A Andreas Birnbacher je taky jeden z mých horkých favoritů. Já si myslím, že Němci prostě to medaily taky potřebujou. A včera Andrea Tenkelová dokázala skoncentrovat se na ten závod perfektně. A Andreas si myslím, že je stejný typ a že tento závod by mu mohl sedět a konečně ukázat, že i oni se s tou formou dokážou poprat. Ruská sestava je dnes hodně odlišná oproti sprintu a stíhačce. Jevgenij Ustjugov a Anton Šipulin se udrželi v sestavě, ale dnes neuvidíme v akci třetího muže celkového hodnocení světového poháru Dimitrije Mališka a také Jevgenije Garničeva. Ten figuruje v celkovém hodnocení na 7. místě. Místo nich dnes Makovějev a Volkov. Ruští trenéři se snaží rozložit to závodní zatížení na více závodů. Tak určitě oni mají ten tým velmi silný a chtějí šetřit silama. Já jsem před závodem ještě mluvil s Viktorem Majgurovem, to je sportovní ředitel ruského týmu, a ptal jsem se právě na Mališka. Zatím mají takovou vizi, že ho chtějí postavit samozřejmě do štafety, takže dnešní v závodě ho šetří. Benjamin Vegr zatím první. Úvodní střelecké položce, za ním Jevgenij Ustjugov, třetí a Pavol Hurajt. Na startu Martin Fourcade, první muž celkového hodnocení světového poháru. Francouz vystartoval. Lukas Offer za nula, velmi svěžná, rychlá střelba. Někteří závodníci nedělají v tom rozdíl, ale opravdu někdo toho ty v průměru se dá říct, že třeba ty položky jsou opět vteřin další, ale někdo prostě má zažitý ten svůj rytmus a vyhovujeme to, takže nedělá rozdíl mezi rychlostním závodem a individuálním, ale samozřejmě jsou i závodníci, kteří si opravdu tu položky hlídají. I zásluhou rychlé střelby je Lukas Offer momentálně první.
kalibrová rána čtvrtá pro Dominika Landertingera. A ta pátá také otřela hranu terče. Dominik Landertinger si teď vybral velký kus sportovního štěstí. Odjíždí čistý po první položce a je zatím na druhém místě. Odstup necelých 9 vteřin na Lukase Hofra. Čtvrtá rána opravdu byla těsná na 11 hodin, ale teda na 1 hodinu, pardon, ale tady vidíme, prostě je to o milimetrech, o štěstí a od Dominik měl to štěstí teďka, že pokračovat s čistým štítem zatím. 31letý Lovell Bailey, biatlonista Spojených států amerických, který má rád české prostředí, Českou republiku. Velký sympatiáky a on se prezentoval ve stíhacím závodě 4 nulami, tak uvidíme, jak se mu dneska bude dařit. Další nula pro Baileyho. Pokud by se přidal do hry Veroniky Vítkové, která se rozhodla po každé čisté střelecké položce věnovat a finanční obnos na nadaci Českého olympijského výboru, tak Lovell Bailey by přispěl vydatnou částkou. Tady je však Ole Einar Bjørndalen. Ten si pohlídal své rány. Bjørndalenovi fandí celá Vysočina Arena, protože je to 18-násobný mistr světa, ale především velmi sympatický biatlonista, který se vždy, téměř vždy usmívá a odpovídá na pozdravy nejen ostatním, ale i fanouškům. Ole Einar Bjørndalen zahajuje závod ve velkém stylu, je zatím první po úvodní položce. Má k dobru 3 vteřiny na Lukase Hofra. Skvělý Bjørndalen. Tak jo, tam je čtvrtou ránu kalibrovou, ale k jeho štěstí spadla. Reporter na střelnici Tomáš Lachman měl velmi dobrý odhad, dobrou prognózu. Dnes to vypadá na střelecky čistý závod. Legilek, jeho procenta v leže jsou 95%, tak viděli jsme, že si je v tom hodně jistý. To byla rychlá střelba, střílená v rytmu. Horší už to bude možná ve stoje, tam má 73%, tam se mu tolik nevede. Teď je tady Alexis Bev, další skvělý střelec v leže. Poslední rána se nepovedla Béfovi. 4 rány a téměř do 2 cm. Do takového průměru by se Béfovi ty první 4 rány vešly, ale ta poslední rána, ta se výrazně odchýlila. Tak rány měl první 4 ostřílené, opravdu pěkný, dobrý centrový a poslední udělal chybu. Nevím, jestli za to tam prostě ty ráně pomohl ramenem a vytáhli na těch 11 hodin. Sergej Novikov, ten má rád dlouhé vytrvalostní závody. Běloruský biatlonista také jednou vystoupil na stupně vítězů právě ve vytrvalostním závodu, a sice na olympijských hrách ve Vancouveru. To byla senzace, tam se dělil o 2. místo s Bjørndalenem v naprosto stejném totožném čase, přesném na 0,1 vteřiny. Kasimir Anev. Také on má zatím své životní maximum z vytrvalostního závodu. A sice z této sezóny z Östersundu 8. místo. S jednou trestnou minutou, ale Anevovi asi nebude stačit na zopakování 8. místa z Östersundu. To je závodník, který by samozřejmě potřeboval střílet čistě, ale on vždycky k tomu dokáže přidat takový solidní průměrný běh, ale samozřejmě teďka už jedna trestná minuta, pro něho to bude velká ztráta. Erik Lesser po 2. na střelnici.
dvě chyby. Erik Weser se dnes na stupně vítězů s velkou pravděpodobností nepodívá. Za posledních 10 let na mistrovství světa nebo na olympijských hrách se povedlo se 3 trestními minutami dostat na stupně vítězů pouze 2 biatlonistům, a sice Björn Dahlenovi na mistrovství světa v roce 2009. Dokonce vyhrál se 3 trestními minutami a v roce 2003 Rico Gross obsadil 3. místo. Jenže to byli extra běžci v top formě. Toto je však Ondřej Moravec, první český reprezentant, který se vydává na dlouhou 20-kilometrovou trať. Právě v tomhle tom ten individuální závod je i těžký, že opravdu časově to je dlouhý, náročný, a udržet tu koncentraci na ty 4 položky je samozřejmě, v tom je pak to kouzlo a ten problém tohohle vlastně závodu, aby se ten závodník s tím dokázal co nejlépe srovnat. Anton Šipulin a jeho první střelecká položka. Jinak běžecky podle očekávání při neúčasti Emila Egle Svensena vede na mezičasech Martin Furkát. Zatím zaujímá vedoucí pozici. Björn Ferry čistý při střelbě ve stoje. A ten Šipulin jeden omyl. Bacher nezahájil střelecky tento závod dobře. I on má hned po úvodní položce 60 vteřin navíc. Zde je Fredrik Lindström. Podobně jako Björn Ferry vybojoval medaily v závěrečné disciplíně posledního mistrovství světa a v rukoholdingu v závodu s hromadným startem. On byl 3., Björn Ferry jeho týmový kolega 2. Lindström taky patří k těm horkým favoritům. Prostě těch tam je hodně, jak vždycky říkáme, opravdu tam je 20 závodníků, který můžou pomyšlet na ty nejvyšší příčky. Martin Furkant, zatím nejrychlejší běžec prvního 4-kilometrového kola při úvodní střelecké položce. Ve výřezu Jevgenij Ustjugov při druhé střelbě. Ustjugov totálně pokazil svou druhou střelbu. 3 trestné minuty. Martin Furkát, bylo znát, jak si své rány hlídá, své výstřely, jak piluje k dokonalosti. Martin Furkát se ujímá vedení také po první střelbě. I na tomto mezičase vede francouzský reprezentant. Zofr, druhá střelba a znovu čistý štít. Teď se pan nechtěl rušit při koncentraci a opravdu zatím střílí velmi výborně a je vidět, že si věří, a k Martinovi se jenom vrátím. On prostě ty v letošní sezóně nestřílí nic, žádný rychlopalby, on si ty rány opravdu hlídá a zatím to má taky velmi dobře rozjetý. Martin Furkát vyhrál ten jediný závod této sezóny na 20 km ve švédském Östersundu. Jinak celkem 4x této sezóně na nejvyšším stupínku. Po druhé střelbě Lukas Hofer první, jako fakt druhý, a 3. Pavol Huraj. Jsme mohli
vidět tu poslední ránu, když nedal opravdu, tady jsme mohli vidět ten trošku rozdíl oproti rychlostnímu závodu, že opravdu ten závodník si na něj dal pozor a pohlídal. V tom rychlostním závodě opravdu se víc riskuje, tady prostě ta každá trestná minuta je to hodně a tady se vyplatí opravdu třeba i tu ránu udělat znova manipulaci, ten nádech, výdech a jak říkáme odložit a udělat celou tu manipulaci znova. Na startu Jaroslav Soukup, Ondřej Moravec zatím bojuje v prvním kole a bojuje se ctí, protože na mezičasech figuruje na pátém, šestém, čtvrtém místě a ten odstup na Martina Furkáda je nepatrný, 2-3 vteřiny. Dvě trestné minuty pro Bejlího, ta je příliš. Ole Einar Bjørndalen a atak na druhou nulu v tomto závodu. Šestinásobný olympijský vítěz nesklamal. Norští fanoušci znovu se radují z úspěchu Bjørndalena. Ole Einar a Bjørndalen stále ve hře o medaile. Tě má perfektně rozjetý závod a je vidět, prostě jak se na to soustředí. Znova tam z důvodu ty koncentrace přehodil ten poslední terč, vlastně se, aby se vrátil. Je vidět, že zatím koncentrovaný na ten závod a jede velmi dobře. Další nula tohoto závodu, tentokrát pro Kanaďana. A opět svižná, to, co předvedl v leže, taky teď ve stoje a vidět, že si Legilek věří a tím na střelnici velmi dobrý. Pro Kanaďana zatím třetí místo. Dostává se před Faka, který má jednu trestnou minutu na hodě. Tak běžecky zatím Legilek nestačí, ale ta kvalitní střelba samozřejmě mu v tom psychicky trošku pomůže. Uvidíme, je to opravdu, jsou ještě dvě položky, takže ještě je čas. Alexis Bev, ten pokazil první střelbu. Tentokrát bezchybný Alexis Bev by si mohl polepšit po druhé střelecké položce. Střelnici už je také Nor Henrik Labelun, biatlonista, který nahradil na poslední chvíli Svensena. Labelund pokosil bez problému všechny terče. Znovu k radosti fanoušků z Norska, který přicestovalo do Nového Města na Moravě na tisíce. 2 až 4 tisíce diváků odhadují organizátoři, takže přivoz Norska. A Ondřej Moravec, ten už je také ve Vysočina aréně a přímo před svým stavem.
Znovu poslední rána, podobně jako včera u Gabriely Soukalové, nenalezla cíl. Ondřej Moravec bude muset bojovat běžecky. Všechny rány Ondra perfektní, to byly centrové rány a poslední nedojel byla na 5. hodině. Je to škoda, protože Ondřej Moravec by figuroval na předních místech, nebýt té chyby, ale závod je to dlouhý a může se ještě vyvíjet různými směry. Ondřej Moravec by dokonce byl první po úvodní střelecké položce před Norem Labelindem, před Martinem Furkádem a Birndalenem. Tak Labelind, zrovna on neměl taky moc lehkou úlohu do tohoto závodu, protože vlastně on se to musel dozvědět ráno, že bude startovat. Takže to bylo určitě všechno narychlo, ale s tím, že ten závod se jede takhle k večeru, tak určitě ten prostor tam na tu změnu měli a ono to někdy může být i ku prospěchu, protože ten závodník víceméně opravdu je takový uvolněný, v klidu se vyspí a ráno zjistí, že jede, takže jemu to může i vyhovovat. Šipulin, druhá střelba. Musí střežit všechny své rány na tom Šipuli. Ale znovu přichází chyba. Opět 60 vteřin navíc. Šipulina potáhne směrem dolů v průběžném pořadí. Svým běžeckým časem Björn Ferry už předstihl na trati slovenského reprezentanta Pavola Hurajta, který je teď také na stavu. Pavol Hurajt však chybuje a na Ferryho stačit nebude. Björn Ferry se dostává na první místo suverénně po třetí střelbě, protože zatím má za sebou třetí střeleckou položku je Erik Wesser a ten udělal o dvě chyby více. Jako fakt Fredrik Lindström, oba bezproblémový na střelnici. Tak u Ferryho jsme viděli, ten opravdu ty rány hlídá, ten je hodně pečlivý. A tady ty borci, co jedou za ním, ať Lindström, který jede se dvouma nulama, nebo jako fakt zatím s jednou po třech položkách, tak zatím se pro ně ten závod taky vyvíjí velmi dobře. Martin Furkát. Další nula. Znovu bylo cítit obrovské soustředění spočínání Martina Furkáda na stavu. Martin Furkád se dostává na první místo k dobru má na Lukase Hofra 9 vteřin. Je vidět, že Lukas Hofer opravdu zatím taky závod velmi dobře rozjetý a jasný, že Martin prostě chce to zlato a zatím si jde za tím svým cílem, ale je zatím v půlce, tak uvidíme. V prvním běžeckém kole zatím nejrychlejší Ondřej Moravec porazil dokonce Martina Furkáda o jednu desetinu, to znamená před střelnicí měl velmi dobrý závěr. Zrychlení v prvním kole, teď Lukas Hofer, třetí nula. Tak jak vysoko míří tento Ital? Tak teďka opravdu pro něho bude asi držet se v klidu a prostě nepustit se z úzdy, jak bych řekl, a opravdu aby byl koncentrovaný na tu poslední položku, a zatím teda opravdu jede velmi dobře. Jaroslav Soukup, druhý český reprezentant na střelnici. Obhájce bronzové medaile ze světového šampionátu Group Holdingu před rokem.
Znovu jedna chyba pro českého reprezentanta. Ondřej Rybář, šéf-trenér českého týmu, není spokojen a ví, že při tom, jak ten závod se dnes vyvíjí, že cesta do té první desítky povede jen a jen přes přesnou střelbu. A ta se zatím českým biatlonistům nedaří. Opravdu je to škoda, no, ty jedničky v leže jako teda, tak Jarda. Je to na ten rozjezd závodu určitě nepříjemný, ale jsou tam ještě tři položky a ještě ta psychika bude čím dál tím víc každou položkou stupňovat, takže prostě v té první položce je to škoda. V první polovině startovní listiny jsou především jména favoritů, ale musí se počítat i s Karlem Johanem Bergmanem, případně s Andrejem Makovějevem, který zde vyhrál před rokem právě vytrvalostní závod na 25 km. Nebo se Simonem Furkádem. To jsou biatlonisté, kteří se vydávají nebo teprve vydají na trať. Ole Einar Bjørndalen bude podobně jako Lukas Hofer útočit na třetí nulu. Po třetí střelbě zatím pouze Lukas Hofer bezchybný. Čtvrtá rána, jak říkají biatlonisté, na 11 podle hodinového ciferníku. Nepřesná. Ole Einar Bjørndalen má navíc 60 vteřin a Lukas Hofer je tak ve vedení stále s obrovským náskokem. Ole Einar Bjørndalen přesto na druhém místě před Fakem a čtvrtým Lande Tingerem. Ze střelnice se hlásí Tomáš Lachman. Rány vedle v podání Moravce a Bjørndalena jste měli možnost vidět na obrazovkách. Nás ale zajímá také ta jedna rána mimo v podání Jaroslava Soukupa. Takže to byla velká škoda, protože Jarda začal úplně excelentně. Centrový rány, tam nebyl žádný problém. Čtvrtá rána, taková kalibrovka podobná, jak tam měl Ondra, ale tentokrát byla na 7 hodin a poslední ránu už bylo vidět, že po tý, co nedal, tak trošičku opatrnější a dole na 6, ale to byl v pohodě zásah. Děkuji. Tady B střílí poprvé, Kanaděn Legolek po třetí. Bezchybný tady B. Legolek také vybíjel terče a Kanaděn je druhým biatlonistou v tomto závodě, který si připisuje po třetí střelbě další nulu. Tady je třetí po první střelbě. Legelek na druhém místě s odstupem 59 vteřin na Hofra. Na Bjørndalena má k dobru 19 vteřin. Po první střelbě jinak k českým výsledkům Ondřej Moravec 26. Odstup 59 vteřin jedné desetiny. Jaroslav Soukup 31. Ten ztrácí 1 minutu a 7 vteřin. Nor Lablund byl po první střelbě první. Teď se chystá ke druhé položce. Znovu nula. Lábelund je v celkovém hodnocení světového poháru až 24. Zatím jeho nejlepším výsledkem je páté místo ze sprintu ze švédskou Estersundu. Na začátku sezóny to bylo dobré. Pak je ještě dosáhl další dvě místa a v první desítce, ale přece jen je to na norský reprezentační tým málo. Stupně vítězů se zatím pro tohoto Nora nekonaly. Teď na střelnici Ondřej Moravec poprvé chyboval. Ondřej Moravec je při střelbě ve stoje lepší než při střelbě věže. Skvělá, skvělá stojka ve velmi rychlém tempu. Ondřej Moravec se raduje ze své první nuly v tomto závodu.
Ondra opravdu předvedl tu svoji klasickou stojku. Je dobře, že se toho nebojí, protože on zase, kdyby to předržoval, není to jeho styl, který má naučený. A pěkná položka, super. Já se ještě jenom vrátím k Labelendovi. Mně osobně teda se líbí, já si myslím, že to je závodník opravdu, který půjde postupně prostě nahoru v té své kariéře, a já si myslím, že on není takový v tom procesu urychlený, a že ještě o něm jednou slyšíme. Ondře Moravcovi se dnes daří na trati také běžecky, protože ve druhém 4-kilometrovém kole měl druhý nejrychlejší běžecký čas, vůbec nejrychlejší, trochu překvapivě, Bulhar Anev. Martina Furkáda za sebou nechal Ondřej Moravec o necelou vteřinu na třetím místě. Takže pokud by Ondřej Moravcovi vycházely střelecky další položky, stále je ve hře, super výsledek. Tak s tou jednou minutou, pokud by to bylo ta jedna minuta, tak se furt při dobrém běžeckém čase dají dělat velmi dobré výsledky, ale samozřejmě ještě tady jsou dvě položky, a je dobře, že Ondra zatím na tom běžecky je velmi dobře a je furt o co hrát, a já si myslím, že i ten Jarda Soukup, že by prostě dneska se měl obavy, aby nefoukalo, což nefouká, že on to nemá rád při položce ve stoje, tak uvidíme, jak se popere s první stojkou, ale i jemu věřím, že by mohli s Ondrou táhnout ty nejvyšší příčky. Ten závod se vyvíjí velmi zajímavě, zatímco na první střelbě byla celá řada biatlonistů, kteří se nedopustili chyby, na druhé už těch nepřesností bylo více, no a po třetí střelbě máme ve výsledkové listině pouze 4 biatlonisty, kteří zastříleli bezchybně, a sice prvního Hofra, druhého Legileka, na 10. místě Fina Kaupinena a na 14. místě Almoukova, reprezentanta Austrálie. Andreas Binbacher, ten samozřejmě s případnou jednou trestnou minutou je také ve hře. To velký výsledek. Pro Birnbachera a německé fanoušky paráda. Na co to bude stačit Birnbacherovi na tomto mezičase? Andreas odjíždí ze střelnice. Na třetím místě odstup 1 minuta a 7 vteřin na Hofra. Legelek jede o 7 vteřin před ním, Birndalen přibližně o 12 vteřin za ním. Fredrik Winström, další kandidát na bezchybného střelce. Jako fakt, ten si hodně pokazil při závěrečné položce svůj výkon. Lindström také čistý. A Lindström jde opravdu zatím v závodě velmi dobře, a za chvíli tam budeme Martina Furkáda, ale já jsem strašně zvědavý na Lukase Hofera. Tady se ukáže prostě, jakém je rozpoložení, a jestli pak dokáže udržet tu koncentraci. Fredrik Lindström po třetí střelbě druhý. Pořadí na první příčce Lukase Hofera teď ohrožuje Martin Furkáda. Krásná položka. Znovu to tempo trochu vlažnější, pomalejší, ale Martin Furkáda už takto zkrátka střílí. Martin Furkáda je po třetí střelbě ve vedoucí pozici. Má k dobru necelých 5 vteřin na Lukase Hofera z Itálie. Tak tam jsme viděli, že opravdu on si to hlídá, on střílí na 2 nádechy a je velmi pozorný, ale teď na tohle jsem zvědavý. Lukas Hofer, poslední střelecká položka. Podobně jako Fak, také on nezvládl závěrečnou zastávku na střelnici. Jako Fak udělal 2 chyby. Lukas Hofer rovněž 2 chyby. Sice nyní bude Lukas Hofer figurovat na druhém místě. Jeho odstup na Ferryho je 10 vteřin 1 desetina. Ital po trati zatím letí, ale
v boji s Martinem Furkádem, Fredrikem Lindströmem a nebo Kanaděnem Legelekem je to ztráta. Tady je Jaroslav Soukup. Ještě jedna rána pro českého biatlonistu. Jaroslav Soukup stejně jako Ondřej Moravec za nula při druhé zastávce. A Jaroslav Soukup si polepší. Dobře, to je velmi důležitý, aby po ty nepovedený položce vleže, ale prostě ta trestná minuta tam byla. Velmi důležitý to co předvedl Ondra, že to podrželi stojkovika. Ondřej Moravec po druhé střelbě na 10. místě, ztráta 59 vteřin 4 desetin na Furkáda. Jaroslav Soukup 12. ten ztrácí více, 1 minutu a 21 vteřin. Lukas Hofer, to jsou právě ta nervy, ta zodpovědnost, tam jsme viděli ty první tři rány perfektní, čtvrtou nedal a pátou už začal hlídat a samozřejmě tam už pak ten závodník, pokud se nedokáže soustředit a v hlavě to začne prostě pracovat jinak, než by mělo, on si tam může opravdu v té hlavě už přemítat, kam se posune, tak ztráta koncentrace je hnedka pryč a tam si myslím, že byl problém těch dvou trestných minut. V té tabulce jste měli možnost zahlednout, jak to Ondřej Moravcovi dnes dobře běží. On se dostal do první desítky po druhé střelbě i s jednou chybou. Jinak tam byli sami biatlonisté, kteří neudělali z 10 ran ani jeden omyl. Tady je však Martin Furkát, který je teď momentálně asi k vítězství nejblíže. Ole Einar Bjørndalen. Také on stále ještě živý naději na medaily. Už jsme o tom hovořili. Jediný on dokázal za posledních 10 let vyhrát mistrovství světa navzdory tomu, že udělal při vytrvalostním závodu 3 chyby na světovém šampionátu v roce 2009, ale dnes se nic takového opakovat nebude. Poslední položka jakoby byla zakletá. Lukas Hofer 2 chyby, jako fakt 2 chyby, Ole Einar Bjørndalen rovněž 2 zaváhání. To samozřejmě tam přichází za prvé únava, ale za druhý ta koncentrace, ta zodpovědnost, opravdu už vědí, že jde do finále, takže to tam prostě ta zodpovědnost je a už ten závodník trošku to začne víc hlídat, ale tady je taky zatím skvělý závod. Bjørndalen mohl být po čtvrté střelbě ve vedoucí pozici. Tady B se řadí po svém výkonu na střelnici, zatím po druhé střelbě na čtvrté místo. Ztrácí 12 vteřin, 4 desetiny. Čekáme na bezchybného střelce po čtvrté střelbě, na prvního bezchybného střelce celého závodu. Mohl by jím být Legelek z Kanady. Ale nebude. První chyba. Tak to zůstalo. Legelek si také připisuje střeleckou chybu v tomto závodu, ale i s jedním omylem se rýsuje pro Legeleka z tohoto závodu kvalitní výsledek. Tak na střelbě určitě jeho závod, nebo ta střelba byla velmi dobrá, bohužel tam tu jednu trestnou minutu dál a uvidíme, jak se s tím popasuje v tom posledním kole. Náhradník Svensena, Labelund. Po první střelbě první, po druhé střelbě druhý za Martinem Furkádem o 8 vteřin 4 desetiny. Labelund stále čistý, stejně jako Martin Furkát. Taky jeho položka pěkná, to tam vidí, že to tam je trochu dopracovaný a že si opravdu dávají záležet a teď držme pěst. Ondřej Moravec, třetí střelba, Labelund po třetí střelbě, třetí s odstupem necelých 7 vteřin na Martina Furkáda. A
Další nula pro českého reprezentanta. Druhá. Ondřej Moravec pokračuje závodem. Teď si znovu polepší. Ondřej Moravec se usadil v první desítce průběžného pořadí a je z toho zatím páté místo. Odstup 640 vteřin na Martina Furkáda. Pěkná i položka, myslím si, že na Ondru odstřílená, tak v tempu akorát, žádná předržovaná ani rychlopalba, dobrý, Ondra jede velmi dobře. Ondřej Moravec měl v tom třetím běžeckém kole znovu vynikající čas, je dokonce nejrychlejší. Martin Furkát na českého reprezentanta ztratil 10 vteřin. Moravec dnes excelentně běží. To je fofr, ale přijde mi, že je to opravdu i uvolnění, že tam doufám nedojde k nějaký krizi. Tam myslím si, že Ondra vypadá opravdu v pohodě a věříme tomu, že tu poslední položku zvládneme, že sice on opravdu ty stojky má zmáklý, ale tam ta psychika bude pracovat a on si bude velmi dobře vědom, o co pojede. Tohle cílová rovinka Ferryho, švédský biatlonista, je po čtvrté střelbě stále na prvním místě. Björn Ferry míří hodně vysoko ve výsledkové listině a možná z toho bude medaile. Švédsko je zatím medailově prázdné na tomto mistrovství světa. Björn Ferry v cíli na prvním místě. Dojíždí do cíle. Už o tom byla řeč. Hodně si pokazil závěrečnou střelbou tento závod. I jako fakt mířil vysoko. Ne na střelnici, ale ve výsledkové listině do poslední střelecké položky. Andreas Birnbacher. Škoda v této chyby pro německé fanoušky. Tak celkově dvě trestné minuty prostě pro Andrease. Je to dost, ale samozřejmě to je ještě to poslední kolo a uvidíme, mají soupeři tu poslední položku rozhodující ještě před sebou, tak uvidíme, jak se ten závod vyvíje. Teď je tady střelecká položka Fredrika Lindströma. Ten útočí stejně jako Björn Ferry na medaily. Jedna chyba Lindströmovi pozici zhoršila pro závěrečný útok, ale stále zůstává ve hře, protože tento závod zatím nemá bezchybného střelce. Mohl by se jim stát jako první Martin Furkát. Ani Martin Furkát nemá čistý štít po 20 ranách. Je to drama a je to drama. Martin Furkát dává šanci i Ondřeji Moravcovi. To je dobře a myslím si, že si Martin možná nebyl moc ani jistý poslední ranou. A jsme viděli, že si to hodně kontroloval, ale i tak z jeho strany určitě dobrý závod. A teď můžeme říct, že teda on musí peláši v poslední kole, nemůže nechat nic náhodě. Martin Furkát první, Fredrik Lindström druhý a Björn Ferry na třetím místě. Ovšem je tady velká šance pro Labelunda z Norska. Je tady velká šance pro Ondřeje Moravce. Biatlonisty, kteří mají teprve před sebou čtvrtou střeleckou položku. Tady je IB, ten ještě nestřílel a po třetí. I on je pochopitelně stále ve hře. Cenný kov z tohoto závodu.
Každopádně Martin Fourcade s jednou chybou je na tom běžecky o poznání lépe než Fredrik Lindström a Björn Ferry. Jaroslav Soukup, třetí střelba. Po druhé střelbě 15. místo pro Jaroslava Soukupa. Ten čtvrtý projektil se otřel o hranu terče, no a pátý se do terče o průměru 4,5 cm netěsnal. Jaroslav Soukup, 20. po třetí střelbě. Škoda, protože první tři rány opravdu tam to držel furt ve středu, měl to dobrý a pak opravdu vidíme si, jak nám to potom zhodnotí on sám třeba, ale velká škoda, protože ten nárůst další trestné minuty v tomto závodě opravdu bude asi hodně. Ole Einar Bjørndalen a jeho nájezd do cílové rovinky. Cíl je zatím stále první Björn Ferry, druhý Lukas Offer, třetí Dominik Landepinger. Ole Einar a Bjørndalen se svým výkonem řadí na šesté místo. Na startu vidíme i Zdeňka Vítka, který se vydává na trať tohoto závodu jako poslední český reprezentant. Fredrik Pinter, rakouský veterán, který v této sezóně ožil, zvlášť úvodní závody ve švédském Östersundu se hodně povedly. Hovořili. Po druhé střelbě na čtvrtém místě. Také on ještě nechyboval na střelnici. Nebo Martin Fourcade, ale Tarjei B je po třetí střelbě pátý před Ondřejem Moravcem a stále má šanci na medailový úspěch. To jsme viděli, opravdu zásek vypracovává rány na dva nádechy, to bychom v rychlostním závodě neviděli a nás mohli vidět, že i v tomto bezvětří, že on cvakal a tohle se občas závodníkům stane, že tady vlastně jsou dvě položky, takže on dostane hlášku, kde tu první položku měl a tam se může stát, že to, že se během prostě oproti nástřelu při tom závodě on se uvolní a ta polo, prostě do té polohy si lehne trochu jinak než při tom nástřelu. Alexis Beff dojíždí do cíle. Senzační výsledek to pro českého reprezentanta nebude, ale teď ožívají znovu tribuny aréně Vysočina, neboť na střelnici se chystá ke svému dalšímu představení český reprezentant. Ondřej Moravec, před ním však Lábelund. Lábelund se tímto omylem připravil o medaili.
medaili, možná už tím prvním výstřelem, ale Ondřej Moravec má šanci na medailový úspěch z tohoto závodu. Musí střílet přesně. Ondřej Moravec však na druhou ránu chyboval. To je škoda, to je škoda. Celkem jsou už tu dvě trestné minuty pro Ondřeje Moravce. Ondřej Moravec přesto odjíždí ze střelnice na třetím místě. Odstup 43 vteřin, 8 desetin na Furkáda, na Lindströma ztrácí 10 vteřin. To je škoda, já to prostě Ondra střílí ty stojky takhle rychle, tam si myslím, že mu to i trenér trošku vyčte, tam si myslím, že byl až moc rychlý na ty druhé ráně, tam bylo vidět i na ty spouště, že byl, řekl bych, trošku agresivní, že za to vzal trochu víc, ale on prostě to má takhle zažitý, střílí to takhle, ale určitě mu Ondra to vyčte, že ta pozornost tam asi měla být větší a je to škoda, no, protože jede fantasticky. Nebýt té chyby, tak Ondřej Moravec odjížděl ze střelnice na lepší pozici než Martin Furkát, mohl být na první příčce, ta chyba obrovsky mrzí a zřejmě mrzí i nyní na střelnici Ondřeje Rybáře, kterému přes Tomáše Lachmana dáváme slovo. Přesně tak, Ondřej Rybář bude hovořit o té jedné ráně zřejmě. Tak ta rána nás bude hodně mrzet, byla to tak půl centimetrová rána na 5 hodin a je to ohromná škoda, protože myslím si, že dneska jsme přišli o nádherný výsledek. Díky. I přes dvě trestné minuty Ondřeje Moravce to bude svým způsobem dobrý výsledek. Ondřej Moravec může mít i nadále ambice na umístění v první desíce, bude muset však čekat, jak se bude závod dál vyvíjet, například od Tima Barka ze Spojených států amerických. Ten byl po druhé střelbě pátý. Tim Bark, 3. nula a další černý kůň tohoto závodu, který by mohl proniknout na stupně vítězů. Protože po čtvrté střelbě ve výsledkové listině stále nemáme bezchybného biatlonistu na střelnici. A to je trochu s podivem, ne ty podmínky jsou příjemné. Fredrik Lindström, jeho dojezd do cíle. Fredrik Lindström se dostává na první místo před svého krajana Ferryho s obrovským náskokem 38 vteřin. A Fredrik Lindström teď bude čekat na to, jak dojede Martin Furkát. Martin Furkát se dostane před Fredrika Lindströma, ale Fredrik Lindström bude čekat především na to, jak budou dojíždět další biatlonisté. Martin Furkát v cíli svého závodu a možná to bude první zlato na tomto mistrovství světa pro Francii. Musíme však čekat, protože na trati je ještě další téměř 100 biatlonistů. Tak závod ještě nekončí, ale určitě s jednou trestnou minutou Martin určitě ohromná šance konečně získat to zlato a já se tam ještě vrátím. Teď tady máme Michala, tak počkáme. Michal Schlesinger zahajuje střelecký závod. Se opravdu ty lešky letos nedaří, nejsou to žádné velké chyby, ale prostě ty minuty nebo trestní kola v rychlostním závodě prostě tam nechává. Samozřejmě teď i na mistrovství se tam není v té své pohodě a je to v tom, prostě v tom širokém peletonu prostě znát a ty ztráty jsou veliké. Já se ještě vrátím k té jenom položce toho Ondřeje Moravce, tam bylo vidět, byla to těsná rána, to bylo právě opravdu, si myslím, že tam byl na té spouští moc rychleji a že tam ještě vlastně s těma měřidlama na ten terč nedojel, ale prostě je to jeho styl střelby a hold to přišlo, je to škoda. Budeme čekat, co Ondřej Moravec ještě vykouzlí v poslední 4-kilometrovém kole svým výkonem. Zde je Tarjei B.
Kuhn a Tim Bark jsou momentálně v tvrdé konkurenci s výkonem Martina Furkáda v boji o zlato. Vidíte, že i ve vytrvalostním závodu vedou biatlonisté čas na to občerstvit se. Je to dlouhý závod a přísun energie je nevyhnutelný. Tak to je víceméně jako jediný závod, kde se občerstvuje ještě občas při závodě s hromadným startem. A opravdu někdy prostě to pití je potřeba a někdy i pít opravdu pravidelně. Martin Furkát dnes měl velkou motivaci, protože vybojoval titul v závodu s hromadným startem ve sprintu, ve stíhacím závodu, ale v této individuální disciplíně závodu na 20 km ještě Martin Furkát zlato nevybojoval, nezískal. Jaroslav Soukup. To už bylo špatné. Po třetí ráně se Jaroslavu Soukupovi začaly třást nohy. Setrval přece na nastavu hodně dlouho. Zdeněk Vítek a jeho první střelba v závodu. Zdeněk Vítek vynikající, excelentní po první střelecké položce. Tady je ale Ondřej Moravec, který zatím se třetí. Chystá za malý okamžik už finišovat. Jaroslav Soukup po čtvrté střelbě 52. Zdeněk Vítek 20. Český veterán ztrácí 22 vteřin na Labelunda po první střelbě. Ondra zatím jede dobře, drží furt tak ten rozestup těch prvních dvou závodníků. Opravdu obrovská škoda, tam jsme Jardu viděli, opravdu ty třetí rány se s tím začal prát a odkládal ty rány. To nesedělo, uvidíme, jestli byl opravdu už unaven, že vítr tady prostě dneska není a je vidět, prostě tam zapracovala i ta psychika, nebo jestli opravdu se klepaly nohy, to si vyhodnotí potom od sám. Se střelecký tento závod nedaří, co zastávka, to chyba. Christian De Lorenzi z Itálie, teprve po druhé na střelnici. Za malý okamžik se objeví v cílovém prostoru Ondřej Moravec. Je těsně před cílem, na mezičase stále na třetím místě. Na Fredrika Lindströma stačit Ondřej Moravec nebude, to je zřejmé, ale na Bjarna Ferryho naopak v pohodě uhájí třetí místo. Tady je B, čtvrtá střelba, boj o první místo. Ale jedna chyba a druhá chyba. Tak to vidíte. Ondřej Moravec jede možná o medaili, ačkoliv udělal na střelnici dnes dvě chyby. Musíme čekat, protože na trati ještě samozřejmě Tim Bark a další, ale nic to nemění na faktu, že Ondřej Moravec už právě teď dokončuje svůj 20-kilometrový závod. Bude to znovu velmi dobrý výsledek. Ondřej Moravec je v cíli. Se dvěma trestnými minutami zaujímá třetí pozici zatím za Martinem Furkádem o 48 vteřin a 6 desetin. Škoda té chyby, škoda té chyby. Ondřej Moravec dnes po trati letěl. Senzační výkon od Ondřeje Moravce. Tak vidět, že to opravdu užívá. Ondra opravdu předvedl velmi dobrý výkon a teď uvidíme, co prostě ta chybička, co to bude znamenat, ale i tak si myslím opravdu super závod a teďka Ondra musí čekat, jak se poperou s poslední položkou jeho
největší soupeři a zatím ty položky poslední opravdu rozhodují. Vidíme, že ty závodníci tam hodně chybují, tak bude někam to Ondru posune, ale opravdu výborný závod z jeho pohledu. Ondřej Moravec dnes byl na trati o 11 vteřin a 4 desetiny rychlejší než Martin Foucault a má v cíli zatím nejrychlejší běžecký čas. Parádní závod od Ondřeje Moravce. Tak se podívejme do průběžného pořadí po třetí střelbě, kdo bude útočit nejdříve na třetí místo Ondřeje Moravce. Bude to Tim Bark, který byl po třetí střelbě na čtvrtém místě s ústupem 11 vteřin 5 desetin na Martina Furkáda a byl na tom o více než 30 vteřin lépe než Ondřej Moravec. Vypadá to zatím opravdu velmi dobře, ale teď jsou ještě na tahu soupeři a teď nám Tim Bark bude přijíždět na stojku, tak uvidíme i on, jak to zvládne. Beatry Ondřeje Moravce zatím neohrožuje. A tady je Tim Bark. Jedna chyba! Nepřejeme jí americkému biatlonistovi, ale znamená to obrovskou radost pro Ondřeje Moravce. Je tady stále šance na bronzovou medaili pro českého reprezentanta. Pokud by Tim Bark lidově řečeno vytuhl, tak Ondřej Moravec by mohl pomýšlet na ten bronz, ale je tady ještě Simon Furkát, Zdeněk Vítek a další, kteří teprve jsou v poločase svého závodu, co se týká střelby. Simon Furkát, druhá nula. Teď je především důležitý běžecký čas Tima Barka z předcházejících kol. Vysledoval si, Romane, něco? Tak ve čtvrtém kole Ondra byl schopen na Tima Barka najet zhruba 10-11 vteřin. Tak uvidíme, kolik zbylo sil Ondrovi a proti Timovi a teďka si to rozdají. Znovu připomínáme, Tim Bark měl dobrou na Ondřeje Moravce 22 vteřin, musel by americký biatlonista lidově řečeno hodně vytuhnout, ale šance Ondřeje Moravce žije. Michal Schlesinger. Si při své stojce spravil a náladu. Ondřej Rybář jen uznale pokyvuje hlavou. V cíli má Jana Niklová připraveného Ondřeje Moravce. Ondro, běžecky vynikající výkon. Cítil jste se dnes dobře? Běžecky dneska super, no. Ty dvě rány mě budou hodně mrzet. Už jsem teďka čtvrtej, ale takový je sport, no. Prostě dvě je moc. To už bylo jasný před závodem, že dneska medaile bude vyset vysoko a maximálně s jednou chybou, no. Takže už se domníváte, že není šance? No, co jsem viděl na té čtvrtý položce, už tam Tim má nějakých 3/4 minuty pochybu, že to ztratí, no. Která rána mrzí víc, ta poslední položka? No, tak tam je, jakoby člověk tam je v daleko větším tlaku samozřejmě, ale i ta ležka, co mě ukazovali trenéři na trati,
byla ta rána dole, jinak to bylo celé jako pěkný grupe, to relativně centrový. Ono to je jedno, prostě ta rána je vedle a je, která to je, to, teď už je to úplně jedno. Často gratulace. Děkuju. Tim Bark se drží na trati, zatím jede velmi dobře a to naše přání zůstává nenaplněno. Tim Bark ve svižném tempu. Tam to vypadá, tam opravdu se silama je velmi dobře, vypadá na těch lyžích. A prostě dobře, musíme pogratulovat. Tam už teďka si myslím, že opravdu by se muselo něco stát, když není všechno konec, může něco opravdu to, ale to nebudeme nepřejíci. Prostě Ondra super výsledek, ale Tim Bark jede opravdu taky velmi dobře dneska. Po druhé střelbě si polepšil Michal Schlesinger. A sice Michal Schlesinger je po druhé střelbě na 33. místě, ztrácí 1 minutu a 56 vteřin na nejlepšího. Zde je Eriksson a za malý okamžik na střelnici i Zdeněk Vítek. Eriksson ze Švédska s jednou chybou. Švédům se dnes závod vydařil. Bez ohledu na výsledek Erikssona. V cílovém prostoru Fredrik Lindström se zatím vyhřívá na druhém místě v průběžném pořadí a Björn Ferry na čtvrté příčce. Zdeněk Vítek. Pokazil průběh závodu, dvě trestné minuty a posunou Zdeňka Vítka směrem dolů v průběžném pořadí mimo budované příčky. Na položce bylo vidět, Zdeňkovi chyběl absolutní klid, tam byla taková roztěkanost, na té spouště nepracoval dobře, uvidíme další položky, ale teď tam opravdu nebyl v klidu a ta soustředěnost tam nebyla. Martin Furkát, Fredrik Lindström a Ondřej Moravec se zatím v místnosti, která je určena pro nejlepší biatlonisty tohoto závodu, znovu Fredrik Lindström. Tady je Tim Bark, který jede v tomto posledním kole o medaily. Martin Furkát, vypadá na první francouzské zlato zde v novém městě na Moravě. Tady je Ibe. Platí to samé, co pro Björna Ahlena, Ondřeje Moravce, Jakuba Faka, Lukase Hofra. Poslední položka se nepovedla. Tady je B na 10. místě. Vidíte sami, být to čisté, mohlo to být titul. Tak to jsou pak opravdu ty nervy a ta psychika, tam pak už jde o hodně a ten závodník prostě ty myšlenky nedokáže hodit za hlavu a prostě tam pracuje víc ty emoce, všechno a to je opravdu o té koncentraci. 1500 metrů do cíle pro Tima Barka. Pro biatlonistu, jenž jede teď o životní výsledek. Tim Bark ještě nikdy nevybojoval na mistrovství světa Cenníkov. Tim Bark stále na druhém místě a stále konstantní odstup 21 vteřin. Naše přání zůstalo nenaplněno. Tim Bark jede perfektním způsobem, perfektním stylem. Ne, on jede velmi dobře a zaslouženě se jede, rvá to o medaily. Tim Bark už byl ve své kariéře 4x na stupních vítězů. 2x 2., 2x 3. Ve světovém poháru. Na mistrovství světa nejlépe obsadil 7. místo v Antwerpě v roce 2007 právě ve vytrvalostním závodu. V dnešním měření to bude s velkou pravděpodobností jeho nejlepší výsledek kariéry. Ale ještě potřebuje zdolat posledních 1200 metrů. Renno Krug, německý trenér, nebude dnes s výkonem svých svěřenců asi spokojen. V cíli zatím nejlepší Dominik Landertinger na 11. místě. Ambice rakouského týmu samozřejmě sahají do první desítky.
Moravec, Björn Ferry, Lukas Hofer, Andreas Birnbacher, that's the first six. Tim Bárk byl v této sezóně třetí v pokluce v závodu s hromadným startem. To je jeho nejlepší výsledek. Ten jediný vytrvalostní závod této sezóny se mu příliš nepovedl. Ve švédském Östersundu byl až 33. V celkovém hodnocení zaujímá Tim Bárk 15. místo. No a na tomto úspěchu bude podepsán svým způsobem i Petr Grabík, kterého jsme měli možnost vidět před závodem ve studiu. Jednou z příspěvků Florian Graf, čtvrtá střelba. Za dvě, celkem čtyři trestné minuty do výsledného času pro německého reprezentanta. A Tim Bárk a jeho závěrečný a výjezd. Teď už je Tim Bárk ve Vysočina aréně. Teď už se pro něj rýsuje stříbrná cílová rovinka. Jedinečný životní závod pro tohoto Američana, kterému je 31 let. Tim Bárk si jede pro medaily s velkou pravděpodobností hodnoty stříbrné. Opravdu pěkný závod z jeho podání a on ten závodník opravdu tu jednu sezonu nebo půlku sezony on byl ve výtečné formě, on to tam šlapal i na tyhle ty příčky, ale na mistrovství světa se mu to ještě nepovedlo a dneska podal velmi kvalitní výkon. Ondřej Moravec tedy ve výsledkové průběžné listině na čtvrtém místě Jaroslav Soukup, 50. Jaroslav Soukup na 30. místě. Další rozhovor. Jaroslav Soukup, Jardo, dnes opět střelba a zakletá poslední položka, jako by pro všechny závodníky. Co se tam dělo? Už jsem nemohl vůbec, nohy už mě neposlouchaly nohy a bohužel jsem to neustál. Takže ta fyzická kondice po zranění asi není na takhle dlouhý závod ideální. No, bohužel vždycky poslední kola už mi dochází a furt to není to, co to bývalo, no. Snad se bude příště dařit lépe. Díky. Děkuju. S postavením v první desítce, pětce a možná také nastupních vítězů ještě může pohnout tento muž, a sice Simon Fourcade, který podobně jako Jaroslav Soukup kvůli zranění, kvůli operaci zahájil sezónu až po novém roce. Tento Francouz má na svém kontě dvě nuly dosavadního průběhu a teď bude útočit na třetí nulu. Simon Fourcade má stále šanci na umístění v první desítce, ale na stupně vítězů už to nebude stačit. No, on se tady prezentuje, si myslím, že Pursuit nebo stíhací závod jel velmi dobře. Podle mě ve sprintu byl 34. s dvěmi nulami a tam podle mýho on nemohl mít v pořádku lyže, protože v Pursuitu jel velmi dobře. A dneska ještě má před sebou poslední položku, takže určitě ho dobré, myslím, že se ještě může porovat. Michal Schlesinger, třetí střelecké představení pro jedničku loňské sezóny v českém týmu pro biatlonistu, který dvakrát za sebou obhájil v celkovém postavení světové poháru umístění v první desítce. Je to dobré. Michal Schlesinger navzdory omylu z první střelecké položky má stále o co jet. Znovu připomínáme, že v neděli je na pořadu závod s hromadným startem a do toho vede cesta buď
přes umístění ve světovém poháru Ondřej Moravec si dnes prakticky zajistil účast v závodu s hromadným startem, a nebo přes dobrý výsledek z tohoto závodu. A Michal Schlesinger je stále ve hře právě o účast v závodu s hromadným startem. Tady jsme viděli rozdíl oproti té první polovičce, to nám ostřil Michal Řebich tak, jak má v rytmu. Jak bych řekl, nepřemýšlel nad tím a střílel to, co umí. Je ta poška byla velmi dobrá. Andrej Makověv, ten před rokem vyhrál zde vytrvalostní závod v rámci světového poháru. Dnes však celkově 5 trestných minut a Andrej Makověv nedostane s velkou pravděpodobností důvěru pro ruskou štafetu. Ruští trenéři mají z čeho vybírat. Až 49. místo. Simon Furkát po třetí střelbě byl na 12. místě s odstupem 1 minuty 29 vteřin. Arne Pfeiffer. Arne Pfeiffer dojíždí do cíle na neúspěšném 24. místě, ale pozor, po čtvrté střelbě se nám posunul na 6. místo reprezentant z Kazachstánu Savický. Tento biatlonista také v cíli momentálně zaujímá 10. místo. Tohoto Kazacha jsme naprosto převedli. Jediným čistým střelcem tohoto závodu je zatím Slovinec Petr Dokol, k radosti českého trenéra Tomáše Kosa. Nikdo jiný nedokázal sestřelit všech 20 terčů, ale ani 4 nuly Doklovi nestačily k umístění v první desítce. Petr, to je velmi dobrý střelec, ale prostě ta běžecká stránka v jeho podání nebyla nikdy super, ale myslím si, že pro něho dneska ten závod bude velmi kvalitní. Pro Dokla to jsou první body v této sezóně do hodnocení světového poháru. Dokl zatím na 20. místě v tom běžném pořadí v cíli. Zdeněk Vítek touto položkou prakticky pohřbil naděje na závod s hromadným startem definitivně. A Zdeněk Vítek pokračuje závodem se 4 trestnými minutami a to má před sebou ještě závěrečnou střeleckou položku. No, jsme hodně zvědaví, jak postaví Ondřej Rybář sobotní štafetový závod, protože na svou šanci stále číhá Michal Krčmář. A má tam určitě dvě varianty. A nezávidím to Ondřeji Rybářovi, volit mezi zkušeností a nadějným mládím. Tak já si myslím, že i po dnešním závodu mu to dá trošku možná i víc odvahy do toho šánu, protože mužský závod dneska myslím, že dopadne díky Ondru Moravcovi velmi kvalitním výsledkem. Řekl bych až super výsledkem, tam bude zase škoda, to bude kousíček od medaile, bude to ta pověstná rána, ale myslím si teďka, že Ondra bude do té štafety možná i s tím mládím trošku víc riskovat a nebude se toho bát. Stotožnil bych se s tebou. Čas začátku zápasu mezi pražskou Spartou a londýnskou Chelsea se blíží. My zde máme momentálně téměř všechno rozluštěné. Ještě si počkejme na tuto střelbu kanadského reprezentanta, který i v případě nuly nezasáhne do stupňů vítězů. To je zřejmé a s velkou pravděpodobností neohrozí ani Ondřeje Moravce. Počkáme si ještě na čtvrtou střeleckou položku Michala Schlesingera. Celkový výsledek Michala Schlesingera vám sdělíme během přímého přenosu z fotbalového zápasu mezi Spartou a Chelsea, ale na webových stránkách www.ctsport.cz náš přenos bude pochopitelně pokračovat a seznámíme vás v rámci tohoto internetového přenosu celkovými výsledky českých biatlonistů.
Každopádně stále v cíli první Martin Fourcade a je to na 99% pro tohoto Francouze pátý individuální titul. Zlato, které Fourcadeovi chybělo v jeho kariéře z individuálních disciplín. Na druhém místě Američan Tim Bark, životní medaile. První cenný kov z mistrovství světa pro tohoto Američana. No a konečně v cíli je na třetím místě Fredrik Lindström, švédský reprezentant, který byl třetí v Ruhpoldingu při závodu s rumunským startem a dnes znovu bronzový. Pro Švédsko konečně medailový úspěch. Už se zdálo, že Švédové zde nebudou tak úspěšní jako na předchozích šampionátech. No a žel pro český biatlon zůstávají zatím ve výsledkové listině nepopulární brambory zásluhou Ondřeje Moravce, ale je to krásný výsledek. I čtvrté místo je v této tvrdé, ostré konkurenci parádní úspěch. Tak zatím to opravdu super výsledek a samozřejmě trošku to, když se na to zatím teďka koukáme, tak to prostě ta jedna chyba trochu zamrzí, ale hold, to je ten sport a o tom to je a ta dramatičnost, ale myslím, že Ondra opravdu i chlapi potřebovali tenhle ten výsledek do té desítky a tohle to opravdu je, si myslím, dneska bomba. Věřme ještě, že Michal zvládne svoji poslední položku a podrží ten tým si myslím, že ve velmi dobrých výkonech. Také tento Američan Norgren sahá po super výsledku pro Spojené státy americké. Martin Primáš nebude druhým neomylným střelcem, naopak musí si znovu upravit polohu a prakticky svou střelbu opět zahájit. Michal Schlesinger byl po třetí střelbě 23. Možnost jeho účasti v závodu s hromadným startem stále existuje. Jaroslav Soukup v cíli v průběžné pořadí 33. Dneska opravdu Švédové z jejich pohledu zatím super závod. Lindström, Ferry, tak Ferryho jsme zmiňovali. Lindström a taky ten opravdu samozřejmě na ty medailové pozice on taky čekal, ale je to velmi kvalitní závodník a tam je to někdy opravdu o tom. Prostě dní jde a to zatím vypadá v jeho prospěch a zasloužené zatím třetí místo. O poslední zlato z této disciplíny se postaral pro Francii Rafael Pouare na mistrovství světa v roce 2007. Německo a Norsko v dnešním závodu vyšli medailově na prázdno. Právě Německo a Norsko spolu svádělo bitvu v tomto závodu o druhé místo v průběžném pořadí. Tady je Simon Fourcade. No, tak tento Francouz ještě možná bude ohrožovat postavení Ondřeje Moravce na čtvrtém místě v cíli, ale o tom rozhodne závěrečný 4-kilometrový okruh. Každopádně teď se musíme rozloučit z komentátorského stanoviště jen z diváky programu ČT Sport, ale věříme, že na internetových stránkách www.ctsport.cz nás najdete a ještě s námi dokončíte tento závod.